máme 26. a my teda se... my máme tak... Chceme jet k našim rodičům. Mám koupený samozřejmě už jízdenky na autobus a tak. Už mám tady pobalený kufr, už tam dám jenom jako kartáčky, jestli vyčistíme zuby a tak. Mám přepravní oblečení pro mě, pro Jasmínku. Teď si teda zajít kytky na snídace. A vlastně už za necelou hodinu bychom měli výjít z baráku. A já to dítě nemůžu prostě probrat, aby stalo z té postele. Už ji budím třeba půl hodiny. A prostě absolutně nechce stát, že já teď prostě úplně nevím, co mám dělat. Protože prostě už fakt potřebuju, aby stala a šla snídat. A budím jí a prostě nezbuditelné dítě. A už prostě nám tady tiká čas. A pokud ona se teďko nenasnídá, tak pak pojedeme přes 2 hodiny autobusem. A úplně nemám, co bych jí jako tam sebou brala. Hlavně potáhnu notebook, takže mám těžký batoh už tak, když tam dám ještě vodu a kufr a tohle, takže to je těžké jak blázen. Takže, teda nevím, no. Takže prostě jenom jsem vám to chtěla říct a jdu jí zase teda zkusit budit, no. Teď jí zkusím zbudit, pak zaleju kytky a furt dokola. Takže se asi přihlásíme zas, až budeme u našich. A má hvězdu ještě, podívej. Kde? No jo. Má hvězdu. No. No. Hej. Člověk půl roku nejde a to jej nepoznává. Jsme na kole. A tady vidíme stromeček a furt zastavujeme. No. Jaký máš pocit, Jasmínko? Já mám pocit, že zastavujeme. Že zastavujeme. Pocit, že se trošku bojím a to jsem si myslela, že se nebojím, ale ono je to otevřené a houpe se to. A jsme nakloněni, jak jsme těžký. Aha. Ale já se nebojím. Se nebojíš tedy? Nebojím se ničeho, jenom nemám se ničeho bát. Jenom výšky se mám bát? Ne, já se bojím výšky. Ty se bojíš výšky? Jo. Hele, už jenom. Ahoj. Já se bojím výšky. Čeho se bojíš? Koukejte na ten sloup úplně nahoře. A teď už jdem. Mám. Zaplatím, jestli chcete čekat.
Koukej, bebe, to je. Je tam bebe? Co tam je? Koza. Koza. Smovško. Co tam bebe? Na čarodějnici? Když se pojďme na čarodějnici. Tak po? Ten čarodějnice. To není čarodějnice. Tak co to je, ježí baba? Jo. A tamhle má pavouky. Co? Tamhle nahoře má netopíra a pavouky. No. Vidíš to? No, vidím. No. A dál.